Ale tak z čeho bude dnešní vlog, Dave? Tyhle, tak dnešní vlog bude z koncertu Kapitána Nema. Mám tam vystoupení, Kapitán Nemo dělá koncert, má tam nějakou písničku proti přírodě, takže já budu zápasit proti přírodě, proti zvířatům, proti kytce. Kytka bude můj hlavní soupeř, tak ji to nandám. A bude tam jako spousta dalších hostů, bude tam, myslím, že Dalibor Janda tam bude, bude tam Leoš Mareš, bude tam můj oblíbený Matěj Houška, můj oblíbený rybář. Zdravíme. Zdravíme Matěje. Takže těším se a jsem zdrav, kolik tam bude lidí a tak. Mm-hmm. Ještě je potřeba říct, jak moc jsi na to trénoval, na tohleto vystoupení. Původně, když mi to nabízeli, tak jsem čekal, že tam budu prostě 5 minut, udělám si nějakou scénku a mám prostě hotovo, že jo, to jsem si říkal, mám přípravu, příští týden zápas, takže to zvládnu na pohodu, ale ty vole, včera byla zkouška jedna, dneska byla jedna generálka a dneska to je ještě dneska večer na Ostrov, takže třikrát voutu areně během 2 dnů, mám to úplně přes celou Prahu, takže kdybych to věděl, tak tak bych to asi netono, jako před zápasem takhle těsně bych to asi nepřijmul, ale tak co, bude asi nějaká sranda, už jsem to vzal, takže jde na to si to užít. Tak nemusíme jezdit furt jenom na Clash, viď? Je to něco jiného zase. Ale ještě si nakousnul to setkání s Matějem Houškou. Co se v tobě odehrávalo? Viděli jsme i fotku na sítích. Musel jsem s ním dát fotku, protože to je takový můj splněný sen. Je to můj oblíbený influencer, já ho jako žeru Matěje, takže já jsem mi rozjiskřili oči, když jsem ho viděl. Mám rád jeho zapomenuté revíry a jak vypráví o vikinzích. Já budu zpívat. Budeš? Nebo nebudeš? Nebudu zpívat, tam mám jenom scénku. Oni tam budou zpívat nebo co, a já mezi tím, jak oni budou zpívat, tak sám budu mlátit svou přírodou. Aha, kdo to vymyslel? To bych chtěl vidět. Buď Rejža, buď jako brácha Kapitána Dema, to je Rejža. Nebo přímo. Rodinný biznis. A nebo přímo Dembo. Nevím. A jako tu choreografii v tom ringu, to včera vymýšleli kaskadéři, protože já mám svoje 3 kaskadéry v rohu, oni jsou jako v mém týmu a příroda má taky vlastně 4 lidi, takže my jsme 4-4. A potom vlastně zmidlím i nakonec svůj tým, takže je to takové chaotické. To je vymyšlený dobře. Kulavíšek, sídají, baletky ve sprše, heliport na střeše, trezory ve stříni, otroky, rohy, když měješ mi základ, a vám bůže herzát, může mi všechno, na co si ukážeme, to je to kouzlo, co mi dokážeme. To je to kouzlo, co mi dokážeme. A 3 zesměšnil. Vítěz souboje o karton mouky v akci z Lidlu. David Pink Panther Kozma! A příroda se vrací na květináč. Tak palec, cva? Já jsem říkal, že příroda je zpátky na nebo. A my, ne, na květináč. A já, OK. A David znovu útočí. Vybírá si svou oblíbenou kombinaci, což je? Takedown. To je to kouzlo. Přesně tak, Freehouse Duo. To je to kouzlo, co my dokážeme. Tak co, jsi nervóznější jak před zápasem? To asi ne, ale jako pořádně nevím, co budu dělat, že jo? Je to taková jako trošku improvizace, takže je to takový jako zvláštní pocit. Jako natrénované to máme, ale vždycky to bylo trošku jinak, takže je to i trošku improvizace. Tak věnoval si tomu tréninku hodně času, ne? Přesně, jsem tady už po třetí, takže mělo by to vypadat dobře. Už jsi v cílový rovince. Po téhle písničce jdem na to.
Dali krásnou kopačku, ale nohy jsou od toho, aby došli k autu. Ty sunda, do prděle, super, vyšel jsi na první kolo, škoda, nevadí, já dám to. Stop. Jak se ti líbilo zápas s přírodou? Trošku se tam minul otočku, já jsem chtěl otočku, já jsem ji netrefil. Pak tam přišel facka, tam přišla. Tak se to muselo dokončit fackou. Facka vyřeší všechno. Vlátil jste tu kytku? Vlátil. No jasně, no ale jasně, tak ahoj. Ahoj. On ti ukázal, že ho můžeš opět. Ale když neměl světla, no já jsem ho mohl srazit a byl by to, vyšel bych s tím čistý. Bylo by toho chyba, že jo, nemá světla, ale si mohl ťuknout leď. A ti to přišel s místkem autem. Ale bylo to dobrý, já myslím, že to byla sranda celkem, byl tam strašný chaos. Pořádně jsme nevěděli, co má kdo dělat, ale nějak jsme to prostě, nějak jsme to zvládli. Myslím, že se to povedlo celkově. Až na tu kopačku z otočky. Ale stačilo, viď asi. Stačilo, jsem unavený, jdeme domů spinkat a regenerovat, protože pravý zápas se odehrává až příští týden. Dneska to bude takové cvíčo. Tak jo, tak čau. Tak ahoj. A ještě něco řekni to, na závěr, fanouškům. Prosím vás, fanouškové, přijďte. Přijďte. Hlavně přijďte. Hlavně přijďte. Přijďte, přijďte do tu areny, příští sobotu bude tam zápas Vemola Kinsel a Kozma Ohore. Os.